Slečna si tam alespoň odpočine, my na ní lepší vidíme. Startovní číslo 69. A startovní číslo 69 odjíždí na start a my zde máme předposlední. Thank you.
Čtvrtý ve třídě 7, pojďte ven. Pár slov od vás v soutěži. Měli jsme to prvně. A doufám, že ne naposled. No, nevím, nebo. No, ne, no. Paní těžký to bylo. A tak to uhlí má být. Ale super se nezajímá. Na typu. Auto fungovalo, spolujezd fungoval. Celkem jo. No a mám pocit, že nám zbývá ještě jedno auto. A...